Děti v Brně-Žebětíně již druhým rokem spolupracovali s vědci z Botanického ústavu na projektu občanské vědy nazvaném NetLake Citizen Science, zaměřeném na sledování stojatých vod. Tak občanská věda v podstatě znamená jakákoliv spolupráce mezi vědci a veřejností. To znamená, že se snažíme předávat naše informace, získáváme naopak data, na které třeba nemáme kapacity. Naopak ta veřejnost získá od nás nějaké informace o přírodě, o organismech, které v ní žijí, rostliny, živočichové. A také většinou spolupracujeme obě skupiny na nějakém projektu. Typicky vědecký projekt. Tady například u rybníka. Takže děti se dneska naučili nějaká běžná měření, která používáme. Nejdřív si připravili nějaké pomůcky, vlastně s paní učitelkami ve škole, v družince. Jsou to taková jednoduchá zařízení, která používáme na měření základních parametrů vody, například na měření průběhu teplot. Za účelem sledování stojatých vod připravili vědci pro děti badatelský deník, kam si mohli výsledky svých pokusů zaznamenat. Stanovujeme barvu vody podle očíslované barevné škály. Dále stanovujeme průhlednost za pomocí Seckyho disku, který jsme si dokonce sami vyrobili ze starého CDčka. Stanovujeme také úživnost vody na základě měření listů rákosů. A jako poslední věc, kterou děláme při každé návštěvě, tak odebíráme mikroplasty. 10, 20, 30, 40. NetLake Citizen Science je celoevropský projekt, který se zabývá především jezery v rámci celé Evropy. Postavení badatelů z České republiky je výjimečné tím, že mohou sledovat a měřit rybníky, které jsou unikátní biotopy.